Děkuji, paní místopředsedkyně. Já jsem chtěl reagovat na pana ministra, takže můžu napřímo bez předsedajícího, na to dělení těch zodpovědností, pane ministře. Jo, na vás. Ano, tak ano, souhlasím s tím, že monetární neboli měnovou politiku má na starosti ČNB, fiskální nebo rozpočtovou, tak z toho uděláme takový okénko ekonomické, takovou osvětu má na starosti především vláda. Nicméně v tom případě nerozumím tomu, pane ministře Stanjuro, proč teda před volbami jste tady mluvili o Babišově drahotě v momentě, kdy tady byla 5,5% inflace. To mi teda v tom případě vysvětlete. Platí-li ta teze, že za cenovou stabilitu, a já souhlasím s tím, nese zodpovědnost generální Česká národní banka, pak neplatila teze o Babišově drahotě. Nemůže platit obojí, jak vy vždycky říkáte. To není možné. Ale já tady připomenu, že i vláda má ty nástroje. Například snížení daně na nulu u energií v listopadu v prosinci 2021 srazilo tu inflaci. Srazilo tu inflaci a potom v lednu 2022 ona opět vyběhla. To znamená, že vláda má ty nástroje. Primárně politicky za to nenese odpovědnost, na rozdíl od ČNB, ale ty nástroje má, pane ministře. A já říkám, buď to platí vždycky, anebo nikdy. Jo, ale nemůže to platit podle toho, jestli člověk je v opozici nebo v koalici. Tak. A já říkám, že vy jste i tu kampaň vedli na tom, že tady byla Babišova drahota, kde ta inflace byla třikrát nižší, než je teď. Tak v tom případě teď je to koho drahota? Fialová, Stanjurová nebo koho? Ať je to fér. A nebo nebyla ani předtím Babišova, ale nemůže platit obojí. Děkuju.